Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové, milí příznivci a přátelé Městské knihovny v Litvínově. Jmenuji se Jiří Šlajsna a jsem historik v oblastním muzeu a galerii v Mostě. A chtěl bych vás dnešní krátkou přednáškou seznámit s jedním významným datem, které se týká letošního roku. Letos si v srpnu připomeneme 600 let velice významné události v dějinách města Mostu. A to bitvy u Mostu, bitvy, která patří mezi nejvýznamnější bitvy husitské revoluce v českých zemích. 5. srpna 1421 byla před hradbami města Mostu poražena koalice pražských měst, Loun a Žatce, koalice husitská spojenými vojsky českých pánů a míšeňského markraběte. Bitva, která není moc často uváděna v české historiografii, ale patří mezi nejdůležitější. Protože to, co se stalo, vlastně srazilo vaz polních vojsk spojených pražských měst. Spojených pražských měst, které se spojily pod, dalo by se říct, vládou jediného muže, kterým byl Jan Želivský. Radikální kazatel, který působil na Novém městě pražském a který spojil všechny tři pražská města do jednotné obce a společně s nimi chtěl působit v Českém království stejně významně, jako působily jiné husitské obce, jako byl Tábor nebo Východočeský svaz. Pražská města se staly místem velice radikálního husitismu, stejně radikální, jako byl samotný Tábor. A nebylo to jednoduché, protože pražské obce se tomu bránily. Staré město pražské a menší město pražské, Malá Strana, patřily spíše k městům konzervativním, k místům, kde hlavní hlas měli konzervativní utrakvisté, muži, kteří nepatřili mezi ty největší husitské radikály. Ale v roce 1421 pražská města byly spojena. A k ním se přidal další husitský svaz, Žatecko-Lounský, které v té době byl, dalo by se říct, v politickém vyléku pražských měst. A proč táhli proti městu Most? Proč se objevili zde v severozápadních Čechách? Důvod byl jednoduchý. Město Most patřilo mezi největší katolické bašty v Českém království. Byly tři velká katolická města, která vlastně okolo sebe shromažďovala českou katolickou šlechtu a vlastně příznivce českého krále a římského císaře Zikmunda Lucemburského. V severozápadních Čechách to bylo město Most, v západních Čechách město Plzeň a v jižních Čechách město České Budějovice. Všechny tyto tři města byly takzvanými sídly landfrídů, zemských landfrídů, které vlastně odolávaly a bojovaly s zbytkem českých zemí, které v té době byly husitské. Město Most bylo nejvýznamnější katolickou baštou severozápadních Čech, ale ještě na začátku roku 1421 jich bylo mnohem víc. Ještě na začátku roku 1421 zde byly další velké katolické bašty. Město Kadáň, město Bylina, ale i menší města jako Duchcov a nebo Chomutov. Ale na jaře roku 1421 proběhla velká spojená výprava táborských a pražských vojsk proti městu Plzni. Plzeň se jim dobít nepodařilo, ale výprava se stočila právě do severozápadních Čech. A na jaře roku 1421 padly dvě velké katolické bašty v severozápadních Čechách. Města Kadaň a města Chomutov. Město Chomutov se stalo nechvalně proslulé díky velkému eschatologickému masakru, kdy vlastně bylo pobyto prakticky veškeré obyvatelstvo tohoto města. Ale výprava proti Mostu nezamířila. Dnes se vynořují samozřejmě o dotazy proč. Pravděpodobně největším důvodem bylo to, že spojená pražská a táborická vojska byla vyčerpána. Další možností je i zhoršující se stav Jana Žižky z Trocnova a jeho problémy s jeho viděním. To, že vlastně Most zůstal netknut, ukázalo, že v zádech českých husitů je pořád jakási katolická dýka. A proto se pražská města rozhodla s podporou měst Žatce a Louny město dobít v letě roku 1421. Město Most bylo poměrně dobře opevněno a hlavně chráněno hradem, který se dnes nazývá Hněvín, ale v té době byl znám jako zemská stráž Landswarte.
A to byl klíč i k tomu, jak město dobít. Jan Želivský a jeho polní hejtmani se rozhodli, že ve chvíli, kdy padne samotný hrad, nebude jiná možnost než to, aby se město vzdalo. Proto hlavním cílem bylo dobít tento hrad a později dobít samotné město, nebo samozřejmě čekat, až se město bez podpory hradu vzdá. Na hradě byla umístěna silná posádka, která byla z větší části tvořena žoldnéři najatými míšeňským markrabětem. Ale ve chvíli, kdy pražská vojska oblehla město a hrad, již dávno byli vysláni poslové, aby přivedli pomoc právě tomuto katolickému městu. A ne 5. srpna vlastně tato pomoc k městu dorazila. Hrad se zatím nevzdal, i když ta možnost tam byla. Hrad samozřejmě obléháním trpěl a jeho obránci nabídli Pražanům a Janu Želivskému to, že pokud jim umožní odchod i se zbraněmi do města či do jiného katolického města v okolí, tak mu hrad vydají. Jan Želivský však chtěl most pokořit a proto tuto nabídku kapitulace odmítl. Do několika dní však mostu přetáhla spojená vojska míšeňského markraběte a českých katolických pánů, jakým byl Mikuláš Chudý z Lobkovic nebo Zikmund Děčínský z Wartenberka. Katolické vojsko zaútočilo na oblehací postavení Pražského a Lounsko-Slánského svazu a bitvu vyhráli. Jak tuto bitvu mohli vyhrát, vlastně dneska úplně nevíme. Jednou z možností je, že ten útok se konal v podvečer a vlastně přicházející tma uvedla husitské vojsko v chaos. To znamená, míšeňskému a katolickému vojsku se podařilo prorazit ten oblehací tábor a vlastně samotný boj ve tmě nebo v šeru vlastně strhl husitské vojsko útěku. Pražané utíkali vlastně do všech okolních husitských měst, nezastavili se, ustupovali stále. Část jich odešla do Byliny, část jich odešla do Chomutova, dolů do Slaného, ale největší část vojska ustupovala až k samotné Praze. A porážka to byla taková, že v oblehacím táboře zůstalo prakticky veškeré oblehací vybavení pražských měst. Veškeré velké palné kusy, postavené velké praky. Vlastně všechno, co bylo důležité pro pražské polní vojsko. To pražskému polní vojsku zlomilo vaz a vlastně zlomilo vaz i politice Jana Želivského. Konzervativní utrakvisté v řadách pražských měst provedli na jaře roku 1422 svůj politický převrat. Jan Želivský byl zajat a sťat. Pražská města se přihlásila k té konzervativní utrakvistické šlechtě a vlastně vzdala se radikálním husitům. Pražské vojsko poražené pod mostem utrpělo další velkou porážku v bitvě u Malešova a pražské vojsko se již nikdy nespamatovalo z těchto dvou velkých porážek. A husitským Čechám tak dominovaly pouze dvě velké polní obce. Táborská a Sirotčí východočeská. Ale co samotný most? Most upevnil svoji pozici katolické bašty a vlastně zůstal katolickým až do 16. století, kdy přichází do mostu německý moderní protestantismus. Ale bitva není to jediné, co je důležité na dějinách města Mostu. Samotná událost přinesla do dějin města obrovské množství dalších událostí. Stála za vznikem vlastně hlavního duchovního katolického příběhu města Mostu. Stála za vznikem hojných pověstí. Bez husického obléhání mostu by nebylo vlastně toho největšího náboženského pládia města Mostu, Panny Marie Zahražanské. Zahražanský zázrak, který se udál podle legendy, při samotném obléhání, vlastně položil základ velké mariánské tradice města Mostu. Tradice Panny Marie Zahražanské, ale také Panny Marie Vítězné nebo Panny Marie Sněžné, která měla pomoct právě v boji proti husitům. A Panna Maria se tak stala hlavní patronkou města. Panny Marie byly zasvěceny všechny důležité mostecké chrámy. Panna Maria a poutě k ní se staly důležitou událostí od konce 15. století a mariánská tradice v Podkrušnohoří byla velice důležitá. Ze Zahražan se stalo jedno z největších poutních míst a spojilo se s dalšími velkými poutními místy na Mostecku, jako byly Mariánské Račice nebo Horní Řetín.
A samotné legendy, legendy o paně Marii Zahražanské, statečném Gorencovi, anebo o Mosteckých a Žižkovi se staly vlastně důležitou součástí mosteckých legend. Letos si vlastně připomeneme 600 let této události. 600 let velké husitské porážky, ale také velké dějinné události v dějinách Čech. Události, kdy porážka pod Mostem ovlivnila vlastně další směřování husitské revoluce v Čechách. Porážkou vlastně radikálního husitského hnutí v samotném Praze. To vedlo nejen k pádu Jana Želivského, ale i k tomu, že vlastně nakrátko se malé město Pražské a ostatní města Pražská, to znamená malé a staré, stalo dokonce nepřáteli. Kdy nové město Pražské zůstalo spojencem táboritů, ale ostatní města Pražská se stala naopak na straně konzervativních utrakvistických nepřátel tábora. A co samotný Most? Most vydržel být katolickou baštou velice dlouho, až právě do příchodu moderního protestantismu. A po období druhé poloviny 17. století, po příchodu rekatolizace, se právě porážka husitů u Mostu stála jednou z hlavních opor rekatolizační a dalo by se říct nové katolické snahy o novou katolickou tradici města Mostu. Byla postavena nejdříve nádherná kaple pro votivní sošku Panny Marie Zahražanské. Později v průběhu 18. století přibyly velké poutě, křížová cesta a dokonce v průběhu 18. století byl stavěn velký poutní areál, který již dostaven ovšem nikdy nebyl, protože přichází doba josefínských reform a zrušení řádu magdalenitek, který se o tento poutní areál měl starat. A jak je to se samotnými legendami? Legenda o Panny Marie Zahražanské je vlastně nejznámější náboženskou legendou města Mostu. Klášter Panny Marie Zahražanské měl založit již Václav I. Magdalenitky měly být strážkyněmi čistoty víry v Mostě již od doby 13. století. Zahražanský klášter patřil mezi nejvzácnější a dalo by se říct nejbohatší mostecké kláštery právě do roku 1421, kdy byl husity popleněn a část magdalenitek zřejmě i pobyta. Podle legendy husité, kteří tento klášter dobili, stínali 7 magdalenitek, které z kláštera neuprchly a zůstali v klášteře a modlili se za spásu všech obyvatel, nejen Mostu, ale vlastně všech obyvatel království. Husité začali to magdalenitek stínat a poté, co je setli, se snažili zničit i sochu Panny Marie Zahražanské. Ale ta podle legendy měla zázračně ráně uhnout a oslovit husitu, co děláš synu můj, a Ježíšek měl dát prst kertům, což v době baroka bylo výhruškou. Husité se měli zaleknout, zalitovat svých činů a sošku ušetřit. Ta potom v 18. století měla vykonat velké množství zázraků, hlavně zázraků uzdravení. To mluví mariánská legenda o paně Marii Zahražanské. A legendy jsou další. V podvečer 5. srpna roku 1421 při útoku mísiňských a katolických vojsk proti husitům měl v čele těchto vojsk bílý jezdec, kterého měla sestat Panna Maria Sněžná, její svátek byl slaven a tak vlastně zařídit pro katolický Most vítězství nad husity. A svátek Panny Marie Sněžné byl v Mostě každoročně slaven takzvaným Mariášné festem, který se ovšem v průběhu 19. a 20. století stal od svátku původně náboženského spíše svátkem nacionálním. A další legendy, legenda o statečném Gorencovi, obránci hradu Hněvína, který radši nechal zabít svého vlastního bratra, než aby ho využil jako rukojmí Pražanů v rukách k tomu, aby vydal svůj hrad. Nebo dokonce i stará legenda o tom, proč Žižka nikdy nezaútočil na Most, protože měl s Mosteckými smlouvu o tom, že Mostu nikdy neublíží z doby, kdy byl Mosteckými zajat, kdy společně se svými druhy plenil Mostecké okolí před husitskými válkami a dal právě slib, že nikdy Mostu neublíží. Těch legend je samozřejmě ještě víc. Ale samozřejmě, pokud budete chtít více, můžete se s nimi seznámit. Nejen v historické literatuře, ale jak doufáme i v našem Mosteckém muzeu v rámci plánované výstavy k tomuto 600. výročí.